Tak jo, já jsem Tomáš Černý, černoustezkou.cz a dneska se tady budeme bavit o hokeji pro nevědomí a hlavně ta největší pecka. Letošní podzim v Praze plánujeme velký hokejový event, kdy poprvé představíme tenhle sport v České republice. Já se na to mega těším, postupně se k tomu dostaneme, pojďme na to. Ahoj Ráchel, vítám tě, Ahoj, jak se máš dneska? Celkem náročný pracovní den, ale tak jsem ráda, že už je po práci a teď přichází ta zábava. To hezký, o čem budu mluvit. Já se taky na to těším. To vlastně i ta věc, proč jsem si tě dneska pozval, protože to vemu trošku retrospektivně, jak to vzniklo, protože ty seš zase velmi podstatná matka tady té myšlenky. A já si vybavuju, že my spolu chodíme, že jo, v zimě drtit lední brusle. A už někdy předloni ty si mi říkala, když jsme byli spolu na bruslích, že v rámci svého ročního pobytu ve Finsku, pak mě když tak opravuj, si měla možnost si vyzkoušet lední hokej pro nevědomí a říkala si, že to bylo super, kdyby se to objevilo tady v České republice. No ale to v zimě jsme se, myslím, znova sešli, možná i na tom stejném kluzišti. To je možné. A říkala si, že by to bylo pořád super a pořád to tady není. Tak tam nějak, pokud vím, u Svařáku slovo dalo slovo. A my jsme se domluvili, že bychom to zkusili spolu letos zorganizovat. A konečně to sem do Česka přinést. Já jsem ráda, že Tomáš do toho se mnou šel, protože já nemám úplně organizační schopnosti. Jakože zkusila jsem to, ale když to ztroskotalo na mnoha takových faktorech, od financí přes prostory, přes všechno možný, tak jsem si řekla, že by bylo zbytečný se s tím crcat a jsem ráda, že Tom mi s tím chce pomoct. Téje Zora jsem nepochodila, že prý taky nejsou finance, nejsou prostředky, není kapacita. Tak zkusíme zatím takhle, ale k tomu se asi postupně dostaneme k těm podrobnostem. Určitě je to tak, není to úplně jednoduchý zajistit, protože pro sebe určitě potřebujeme mít ledovou plochu, aby jsme zajistili veškerý bezpečí, mohli jsme si to maximálně užít. Ale já bych možná začal tím, co by mě, Ráchel, nejvíc zajímalo. Ty jsi říkala, že jsi měla možnost si ve Finsku takovýmhle tréninkem projít. No a mě by určitě na úvod zajímalo, jak jsi se k tomu dostala a jaký to bylo vůbec pro tebe? Tak já jsem od roku 2018 do 2019 studovala Erasmus v Sibeliově akademii, klavírní pedagogiku, blabla, prostě nějaké hudba, že jo, můj hlavní obor je hudba. Což asi nepřestane být, neplánuju být úplně jako profesionální hokejistka, přestože si občas hokej třeba ráda zahraju, pokud to tady v Čechách se rozjede, to budu jako moc ráda. Ale nicméně, já jsem se tam seznámila s jedním slabozrakým pánem, který se jmenoval Jukka Pulkkinen. Krásné finské jméno. Což je takový krásný finský jméno. A on jako, když jsem se s ním poprvé viděla, tak on a já studuju nábytkářství, truhlářství nějaký a mě to nebaví. Jo, a tvářil se tak jako, že se hledá. No a pak jsme se viděli o 2 roky později po tom ročním pobytě. A on, Rachel, já jsem se dal na slepecký hokej, to je taková pecka, hele, a pojď si vyzkoušet a u něj doma mě vytáhl z gauče, pojď sem, dělej do předsíně a vlíkl na mě svoji helmu, své chrániče, svůj dres, tím mě vyfotil. A mě to leželo rok v hlavě, říkám, proč já jsem blbka, prostě si to nevyzkoušela rovnou s ním, teď on by mě vzal na stadion. Tak slovo dalo slovo za ten rok, to bylo rok 2022 už. Po třeskutým pobytu ve Finsku, taky zase nějakým hudebním, dlouhým turnéčku, tak jsem dorazila za Jukkou a on do stadionu a tam mě právě seznámil s finsko-kanadskou trenérkou Carmen Pekkarinen. A ta taky mě navlíkla prostě do chráničů, do helmy, do vybavení. Doufám, že tady někde v rámci toho třeba budou prostřihy na video nebo něco takového. Dokonce z toho prostě máme video, což mi přijde jako určitě skvělý, je to super, prostě. Budeme to někde sdílet, bude to v popisku tady toho videa, nějak to vymyslíme, určitě bude to součástí. A já jsem měla tu výhodu, že docela umím bruslit. Prostě od dětství bruslení na ledě je můj miláček. Tom to asi může potvrdit, že prostě nejednou. Rozhodně, lední brusle už si užíváme. Od té doby, co tě myslím, znám, hned první zimu už jsme šli na brusle a to pecka. Dokonce mi Tom pomáhal koupit si brusle a tak, prostě všechno. Ale prostě
jediný zdánlivě jednoduchý úkol. Ráchel, vem si hokejku, vem si puk a táhni ho po mantinelu na té hokejce. No tak najednou to bylo jako udržet rovnej směr a udržet přímo ten puk tam, kde ho chci mít a tak to bylo dost těžký. K ničemu jinému jsme se sice nedostali. Ale Carmen mi ukazovala, jak hrajou další hráči, kolem mě hráli další lidi, kteří už to uměli dobře. Za každou brankou stál takovej nějaký vidomej, teda člověk, který viděl prostě nějaký ozvučovač, nebo jak to mám říct. Oni mu říkali kopu to, což mělo znamenat něco jako klepač nebo ťukač prostě, jo. A ten prostě hokejkou do ledu dělal pořád takový jako zvuky, vždycky 3x a pauza, 3x a pauza a ten na druhé straně dělal 2x a pauza. Aby se pořád měl ten nevědomý hokejista možnost to rozlišit, tohle je moje branka, tohle je soupeřova branka. Aby si nedal vlastně možná podstatná část. Jo. Při slepeckém hokeji se doporučuje být ticho, diváci mají být vlastně i ticho a pak, když se dá gól nebo je přerušení hry kvůli čemukoliv, tak pak se může dělat bugr, ale mezi tím to je něco jako v jiném slepeckém sportu golbalu, kde se používá velký míč, ale o tom tady dneska řeč nebude, ale jenom tak jako ho zmiňuji, kdo ho třeba zná, nebo o něm už slyšel. Ale většinou tam proběhne legendární hláška, klid prosím. Klid prosím, ano. Quiet please. No, ale hodinu jsem strávila na těch bruslích a úplně jsem si říkala, ne, proč už jdeme domů, to je málo. Byla jsem spocená, uřícená, ale teda mega nadšená, protože jako tohle zažít. Ale jsem si říkala, a v Čechách to není a není to zase až úplně jako rozšířený do celé Evropy. Já vím, že prý v Polsku to není, v Německu to taky ještě není, nebo pokoušej se o to, ale málo. Naši sousedi myslím, že nemají. No. Nemají. A vím o Švédsku, vím o Kanadě. Ten jeden Kanaďan, který mu dal na mě Jukka Pulkinen kontakt, tak ten se na mě hned vrhl. Ráchel, přijď za 10 dní do Toronta si zahrát. Já říkám, vždyť já vůbec neumím hrát, já jsem to zkoušela jednou a tohle. Tak jsme měli takový legrační rozhovor už. Takže já doufám, že se to tady třeba rozšíří, ale aby se to tady rozšířilo, tak moc doufáme, že třeba narazíme na nějakou spřízněnou duši, například z hokejového klubu, nebo tak, jestli tě Tomek k tomu něco napadne. Určitě je to jeden jakoby z těch bodů, co jsme v tomhle chtěli obsáhnout. Že to, co my chceme vlastně letos udělat, je, že vůbec představíme, jak ten sport funguje. A všichni jsou zváni, kdokoliv si to bude moc vyzkoušet, určitě dáme vědět, jak se přihlásit. Ale mimo jiné bychom i chtěli, aby to nezůstalo pouze tady na tom eventu, ale aby to naopak byl první krok k té cestě. Mm-hmm. A třeba se podařilo pozvolna začít rozvíjet tenhle sport i v České republice. V tom moc doufám. Rozhodně, ještě tady mám pár bodů, proč by bylo fajn, kdyby se tak stalo, ale k tomu si myslím, že se taky postupně dostaneme. Jenom, aby to dobře bylo pochopeno, v tom eventu vlastně preferujeme nevidomý účastníky. Ty budou mít podle mě nejvíc prostoru si to vyzkoušet. Jo, protože to tady nebylo řečeno, tak jenom, aby jako to bylo... Určitě, jo. Pokud to tam zaniklo, tak je to samozřejmě sport pro nevidomí a prakticky nevidomí. Ale vsadím si, že tam bude spousta dobrovolníků, který si vezmou na chvilku ty klapky a zkusí bruslit, hokejkovat. Přesně tak, určitě máme tam na to vyhraženo dost prostoru, to tady ještě taky projdeme. A rozhodně si myslím, že se vůbec jakoby nebráníme, kdo i z vidících, koho by to zajímalo, tak se určitě může přijít podívat. Minimálně jako divák, rozhodně. Minimálně jako divák. Vítán. A rozhodně uvítáme i nějaký nadšence, kteří by měli zájem tohle do budoucna trénovat. Bylo by to super a hrozně moc by nám to pomohlo. Jo. Já bych možná teda, ty jsi vlastně už říkala pár bodů, jak to probíhalo, jak bylo, aby se rozeznalo, čí je která brána. Teď jako jenom možná si říct k tomu, jak ten hokej teda doopravdy vypadá. Já jsem byl docela překvapený, že jsem zjistil, že těch modifikací oproti klasickému hokeji je tam poměrně málo. Takže ty si říkala, že v podstatě nějakým způsobem jsou zvukově rozlišený brány, která je která. Ano. A
Takový 3 hlavní body, který se často uvádějí, tak se používá modifikovaný puk, který je oproti standardnímu nepatrně větší a ozvučený. Mám ho doma. Měla jsem si ho dneska vzít a doufám, že vydáme nějaký krátký reel, kde ho ukážeme a společně si zazvoníme. Je to krásná věc. Potom druhá modifikace v zásadě je, že jsou nepatrně snížený hokejové brány. Ano. V zásadě nepatrně, běžná hokejová brána má 4 stopy, pro tady to se používají 3 stopy, takže dá se říct, že o 1/4 je nižší hokejová brána. Tak to víš víc než já. Jo, já už samozřejmě to myslím vážně, už se vzdělávám. A pak ještě taková častá změna, že v útočné třetině před výstřelem na bránu je nutná a 1 přihrávka, aby se brankář mohl zorientovat. Ale v zásadě žádný jiný modifikace nejsou, což mi jakoby připadá super. Tady si můžeme prostě zahrát plnohodnotný lední hokej. No. Jo, my určitě opravdu někde do popisku dáme i videa, jak to vypadá a je to opravdu super hra, takže to mi přijde fajn. Možná teda k tomu, jak my to plánujeme na podzim zrealizovat. Už to má datum, dávejte si do diářů víkend 16. až 18. října. Budeme začínat v pátek v podvečer, s tím, že už tam máme zabukovanou ledovou plochu na úplně volný rozbruslení. Tady si myslím, že je úplně v pohodě, i kdokoliv by si chtěl zabruslit a mít celou hokejovou plochu velké arény pro sebe, budeme to mít vybukovaný jenom pro nás, tak si myslím, že to není vůbec nic proti ničemu a klidně může zajít. A sobotu a neděli bude probíhat trénink. A tady bych možná zase doplnil, jak je to myšlený. Přijedou nám s tím pomoct Ráchel kamarádi z Finska, to znamená Jukka Pulkkinen a Carmen Pekkarinen. A to budou ty hlavní trenéři, kteří už s tím mají tu bohatou zkušenost. Ona je to Finko-Kanaďanka. To je vtipný, že ona nemluví finsky, ona mluví jenom anglicky a francouzsky, ale má finský jméno, protože má nějak napůl tatínka z Finska. Nebo něco takového, já to přesně nevím, ale... Rozhodně se nebojte jazykové bariéry. Ráchel je skvělá tlumočnice z finštiny i z angličtiny, takže tam doufám, vůbec problém, myslím, nebude. Že to zvládneme. Já ještě chci pozvat dobrovolnici z okamžiku Adrianu, která krásně umí tlumočit z angličtiny profesionálně, takže aby vidíš, tam pravda, nebyl jenom jeden tlumočník. Profíka. Jasně, to tam padlo mě teď, ale uvidíme. Třeba bude chtít se na to podívat a bude jí to samotnou zajímat a to bychom byli moc rádi. Takže určitě si zvána, Adriánko. A my se samozřejmě budeme snažit zajistit co nejvíce, jak my říkáme, viděchů, kteří s náma budou na place. Takže... Aby tam byl totální komfort, totální bezpečí. Komfort. Jako, přesně. O bezpečí bude postaráno, bude to hokej se vším všady, takže budou zapůjčený veškerý chrániče, helmy, rukavice, bezpečnost především. Ale byla to fuška schánět, co, Tome? Podle toho, co jsi mi vyprávěl. Byla to fuška schánět, ku podivu zapůjčit kompletní hokejový vybavení pro celý tým není úplně tak jednoduchý, což je tip, kdyby si chtěl někdo otevřít biznis. Jo. Já už na to nemám prostor, tak jenom tichý tip. Jo. No takže tohle jste asi k tomu, jak by to mohlo vypadat, respektive bude. V neděli bude nějaký sranda zápas, asi ne, prostě. Určitě. Jo. Skončí to nějakým pozdním obědem a prostě přesně bude chtít odpoledne jako pokračovat. Nebo jsi říkal, že ještě odpoledne bude plocha nějak pronajatá pro ty, kdo budou chtít? Jo, možná to klidně můžeme říct úplně konkrétně. Bude to probíhat na Pražském Chodově v krásný nový vonavý ice aréně Kateřinky. Máme tam vybukovanou ledovou plochu 26x56 metrů, což je téměř plnohodnotná ledová plocha, na který se hraje hokej. A máme tam jeden podvečerní čas v pátek, tam bude opravdu volné rozbruslení, kdokoliv si chcete přijít zablbnout, zkusit si brusle, jste zváni. A pak na sobotu a na neděli máme dopolední blok, odpolední blok. S tím, že samozřejmě neděle odpoledne už bude velmi dobrovolná, komu by nestačilo,
bude si moc libovolně zablbnout. Bude tam pořád s náma Carmen, Juka Pulkinen, bude určitě velký prostor pro různý dotazy, co by koho zajímalo. A ano, na nedělní dopoledne plánujeme nějaký zápas. Takže si myslím, že to bude fajn a možná se nám s Rachel podaří ještě vymyslet i nějaký doprovodný program, to znamená na sobotu večer bychom se klidně pak mohli někde sejít u sklenky vína, pokecat. Já nám zahraju klidně. Jo, možná bude hudební jam, jo. Třeba, no. Skutečně jsme to chtěli pojmout jako příjemnou super událost, chill event no, hokejový na víkend, jo. Co se týče ubytování, určitě s tím mega budeme pomáhat tady v Praze, kdo třeba není z Prahy. Máme to záměry na Pražském Chodově, jsou tam možnosti hotelu, jsou tam ale i možnosti levnějších ubytování na koleji Volha. Takže... Nebo propojíme pražské účastníky, který budou ochotní propůjčit pár postýlek. Já třeba 2 určitě, jako hned teď. a aby prostě na to mohlo dosáhnout co nejvíc nevědomých nadšenců, kteří si to budou chtít vyzkoušet. Možná jako grant za ubytování tu cenu asi tam to nevyšplhá úplně ten grant světluští, pokud se nám ho podaří získat, ale jako rozhodně to takhle chceme prostě úplně co nejvíc zjednodušit, maximálně zkomfortnit, aby to bylo příjemné. Tak. A tím, že to tady opravdu bude poprvé to představení, tak se budeme snažit maximálně na to sehnat finance, abychom dokázali poplatit vlastně pronájmy ty ledové plochy a všechno a tohle bude zajištěný. Mě ještě tak možná napadá zasazení do toho časového kontextu, proč by bylo vlastně i super si to přijít zkusit. Protože opravdu ve světě, jednak, že jo, Rachel, ty to znáš z Finska, ale existuje i Mezinárodní federace hokeje nevidomých, která sdružuje dneska Kanadu, USA a to jsou země, kde je to opravdu všechno daleko dál a oni jako vypátrají i po různých jiných zemích, který by se do té federace chtěli připojit. A oni si přece vzali body, že v roce 2027 by chtěli uspořádat první mistrovství světa v této modifikaci hokeje pro nevidomí. Stejně tak po druhý v roce 2029. A jejich tam už bychom mohli se jako Češi dostat, pokud se to tady nějak... Já chci říct, jako nezahálejme, myslím si, že kdo byste se chtěl vypracovat, tak tady může být velká příležitost, opravdu to časově hezky vychází. A to hlavní, kam vlastně ta federace míří, tak je to v roce 2034 zimní olympijské hry v Salt Lake City, kde by se poprvé mohl objevit parahokej pro nevidomí. Což si myslím, že kdyby to tady opravdu někoho chytlo, tak je to ideálně ty roky, jak se na to připravit a může to super růst. Vidíš, tak to je taková informace, která opravdu může motivovat. Jo, myslím si, že jo, opravdu to velmi krásně vychází. Ono jako největší zmínky o této modifikaci hokeje jsou okolo roku 2015, 2020, takže on je to, nechci říct úplně mladý, ale opravdu ta nejlepší éra, k té by se to teprve mělo dostávat, takže možná teď je úplně ideální čas, kdy na tu vlnu naskočit. Super. Já se na to ale těším, jako na ten říjen. Já jsem taková bruslařka od dětství, úplně nadšená prostě. Bruslení mě vždycky bavilo. No, a jak vůbec vnímáš hokej bez zraku? Taková otázka bokem, tyjo. Je to svoboda? Je to strach, kde přijde pád? Jako když pozoruju hokej v televizi, hokej, naše kluky, jak hrajou, tak je to velká zábava a nadšení a napětí, ale takový to hezký. A hokej jako takovej, když jsem hrála já, tak tím, že ten puk byl větší, těžší a velmi hlasitě slyšitelný, prostě na míle. To je takový plechový zvonění, opravdu olověný, prostě snad to uslyšíte brzo. Tak tam mě moc strach z pádu, nevím, jako spíš takový to, ta zvědavost, jaký to bude, protože já jsem opravdu to zkusila jednou a
jako v dětství jsem bruslila opravdu, dělala jsem honičky se ségrou, s bráchou. Mamka nás, jsme měli za chalupou 200 metrů rybník a mamka nás nemohla dostat na oběd. Volala nám 3krát mobilem, tak pojďte, už to chcete mít studený nebo co? Tak jsme zhltli v oběd a šli jsme znova na let, na rybník a v 4:30 odpoledne mi brácha říká, Ráchel, pojď už domů, už je tma. A já, no a co, koho to zajímá? Takže asi takhle to mám já s bruslením. Teď jakoby netrénuju tak intenzivně jako v té pubertě, ale myslím si, že bych se do toho dokázala dostat. Takže kdybych občas si zatrénovala hokej, když mi to moje časově ty hudební povinnosti a další věci dovolej, ale jestli se tu něco rozjede, tak bych prostě třeba jenom volnočasově určitě bych si ráda někdy jako trénovala. No. Tak je to spíš takový to příjemný napětí, co z toho bude, protože na ledě jsem si třeba jistější než na kolečkových bruslích a strach, kdy přijde pád, nevím, jestli ho tam mám takhle na prvním místě hned. Třeba až to začnu hrát víc, tak přijde ze začátku, než se otrkám, protože fakt jakoby nevím, jak ten hokej vůbec vypadá, jak se tam ty lidi střetávají. Oni říkají, že jo, říká se, když se kouká na hokej, že tam ty lidi do sebe jdou tělama a že to je docela jako střetávačka v tom boji o puk, o puk, to může být docela jako podrážení nohou, že jo, a různý prostě napjatý situace, že jo, rovnovážný, jako na balanc, takže... Jo, tak jako my ideálně neplánujeme rovnou tam začínat bitky po vzoru jako některých hráčů, jo, možná, že tohle bychom ještě vynechali, to až když tak na nějakém dalším ročníku. Eventu, jo. Ale je toho plno, těch řečí jako kolem normálně hokeje vědomých, protože to běžného hokeje, tak tam prej jako každou chvíli nějaký střet tělo na tělo o ten puk, že jo. No, tak jsem na to zvědavá. Ale zase, aby jsme neděsili, tady určitě jako o tohle nepůjde. Ne, a ten slepecký hokej, ten Juka to učí velmi šetrně, já jsem u toho byla, jak jednoho kluka krotil, jako hele, nech toho, musíte si vyzkoušet, jak si předat puk, jako nejdřív přátelsky, nechý bejt, jako okamžitě přestaň, nebo půjdeš pryč z ledu a jo, úplně takovýhle krocení, takže kdyby se tam objevil nějaký rváč, který by to takhle sabotoval nějakou snahou o střety, nějaký třeskutý, tak Juka to tak nenechá určitě. No, vyloučíme ho do konce zápasu, tak, jo, bude o to postaráno. Asi jo. Jo. Hele, a myslíš si ještě, ono to tady jenom zaznělo tak mezi řádky, je potřeba tam nějaká obava ze strany nevědomých, který bys to třeba chtěli zkusit, řekněme, že já nevím, plácnu, ještě nikdy nebyli na bruslích, možná, nebo půjdou po třetí na brusle. Máš pocit, že tam jakoby nějaká bariéra, který je třeba se potřeba obávat, že by to opravdu třeba pro někoho vhodný být nemuselo, nebo bychom mohli říct, že tenhle event opravdu je vhodný pro každýho? Ten event je vhodný pro každýho, kdo se nebojí o svůj nitrooční tlak při rychlejších pohybech. Protože může se stát, že člověk třeba, já nevím, šprncne do manťáku, nebo prostě každýho, kdo si cvičí balans, tak balans je vždycky výhoda. To, kdo by chtěl poprvé v životě na brusle při tomhle eventu, tak jim doporučuji nějaký cvičení na rovnováhu předtím, nějaký jogový pozice, aby se třeba nemuseli bát tolik, protože jakmile člověk má pocit balancu zlepšenýho, tak na těch bruslích, nebo kdo je třeba turista, chodí, nevím, po horách, nebo ne úplně hladkým asfaltu, jako co se týče terénu, tak to je další vlastně výhoda, protože tímhletím cvičí svůj střed těla, vlastně balans, že jo, těma bruslema. A tohle je, že když člověk jenom bruslí, tak je to půlka zážitku a to druhý, že člověk dostane hokejku. Ale zase ta hokejka skýtá výhodu občas, že poskytuje pocit opory. Má tam člověk třetí bod, o který se opře, že jo. Takže každopádně není třeba se obávat. Nějaký prostě začátečníky, určitě tam poskytneme prostor, aby si zkusili třeba jenom v klidu pro ten pocit, třeba je, že jo, jenom něco. Takže i lidi, kteří třeba se nebojí o svůj nitrooční tlak nebo o nějaké své zdraví při rychlejších pohybech, tam samozřejmě můžou být nějaké zdravotní omezení, které, že jo, jako dopředu se nedají. To by ten člověk musel vědět sám.
pár takových lidí znám a tam je potřeba to uvážit, ale prostě jinak bych řekla, že ten event je pro každýho. Já si klidně jakoby myslím, kdyby v tomhle někdo neměl jasno, tak vůbec není problém se nás podle mě předem zeptat. My jsme vlastně v kontaktu přímo s Jukou Pulkinanem a můžeme všechny ty informace ověřovat, když by jako... Zjistit si to od něj, nebo sami... Zjistit si to od něj, jaký jsou zkušenosti ve světě, Přesně. protože oni už to trénují, oni už jakoby ty týmy mají, takže vůbec se klidně jako nebát na nás předem obrátit, kontaktovat a my jakoukoliv nejistotu takhle zkusíme narovnat, vyvrátit. No a kdyby tam... Doufejme, že hlavně vyvrátit, aby nás tam bylo co nejvíc, aby přesně jsme si to krásně přesně tak, my se těšíme, protože pak to bude opravdu ten krásný zápas. Všichni si to užijeme. No a mě ještě možná jakoby napadá, kdyby tam byl někdo, kdo se třeba ani necítí ještě jistě na bruslích, tak přesně pro tyhle účely je tam to páteční podvečerní rozbruslení, tam to nebude ještě o hokeji, to bude opravdu volně si zmapovat tu ledovou plochu, na který bude pak probíhat veškerý další tréninky. A když by ještě někdo se chtěl rozbruslit předem víc, tak taky se asi nebojte na mě obrátit a třeba ještě vymyslíme i něco předtím, abyste klidně na to byli ready. A nějaký let klidně jinde, že jo? Nebo jindy ještě předtím. Jako... A individuálně nebo v nějaký menší skupince 2 lidí. Hele, stačí dát vědět a myslím si, že určitě něco vymyslíme, takže rozhodně budeme rádi, ať vás přijde co nejvíc a já si myslím, že to bude pecka. Já taky. Super. A na všechny se moc těším. Rozhodně, no. A ty si vlastně, Ráchel, říkala, že tak nějak hokej občas sleduješ? Jakože teďko myslím hokej, který se běžně hraje mistrovství světa. Ten spíš, takový... no. Ten slepecký jsem doteď moc nesledovala, ale jako chci začít, když to tady tak jako rozjíždíme, tak taky chci začít. Ale mistrovství světa v hokeji je moje nejoblíbenější sportovní. Já ani moc dál sport nesleduju. Mě moc sport moc nezajímá, ale mistrovství světa v hokeji prožívám vždycky velice. A to mě by právě ještě zajímalo, k tomu vlastně využiju, že tě tady mám. Ano. Jak ty vlastně vnímáš hokej bez zraku v tom slova smyslu? Máš pocit, že na tom ledě se děje neřízený chaos, nebo z toho cítíš vlastně nějaký systém té hry? Systém? Jo. Napětí. Je to jako fakt boj o trofej, že jo? Prostě na zemi je trofej, ještě když to člověk sleduje v rozhlase, tak tam prostě jsou například Petr Kuna a pan Kadeřábek a Filip Šedivý, to jsou 3 moji oblíbenci, protože bez nich bych si ten hokej tolik neužila. Jasně, a oni, ještě dorážka, ještě klička, ještě gól, že jo? A teď člověk si to teda představuje nějak, ale třeba na tom ledě se to děje úplně jinak, jo? A tím, že jsem si vyzkoušela trošičku ten hokej na ledě, tak mám už jakoby větší představu, jak to tam asi zhruba, že jo, může tak vypadat. A že teda obdivuju ty kluky, že do toho jdou a že vůbec se nedivím, že mají na sobě tolik chráničů. Protože bez těch chráničů, teďka nemyslím náš slepecký event hokej, jo, abyste si to blbě nevyložili, ale v té hře, kdy už všichni jsou profesionálové, bruslej mega nesmírnou rychlostí, že jo, a tohle, a dávají si šlupky hodný prostě vyloženě už profíků a to, že tam taky někdy může si dostat ten hráč docela po papuli, jako jo, že třeba mu teče krev z nosu a podobně takové věci. Typla bych si, že se to tam děje ne jako pořád, ale třeba jako víc, no. Ale slepecký hokej, co jsem tak slyšela od Juky, tak nikdy takové rychlosti nedosáhl, protože tam lidi na sebe musí být šetrnější, když se orientují podle sluchu a podle hmatu a podobně. Takže tam je to prostě je kontaktnější, víc dotekovej, ale zase není takhle brutální jako ten... Máš taky ten dojem? Jo, to se shodneme. Na tom se určitě shodneme. Já už jsem si teď jenom jakoby tu chvíli, když jsi mluvila, rozjel tu fantazii, že přece jenom už jako si myslím docela dost nevědomých lidí znám a už jsem si představoval ten tým, který se nám tam sejde a říkal jsem si, někdy jsou to taky nepoměry v té tělesné konstituci, jo? Ovládnu se, nebudu tady jmenovat konkrétní jedince, ale říkám si, že to může být poměrně
hezká zábava, jak se nám tam tlusťouš pojede a bude se snažit vyrvat puk k malé křehké dívce, drobné. Tak. Postavy. Myslím si, že Jukka Pulkkinen se tady bude muset hodně snažit, aby nám to hezky porovnal. Ano. Jo, ale my tam určitě uvažujeme, mělo by nám vyjít dělení zřejmě do 2 skupin, takže i tohle všechno už se počítá s tím, že my tak nějak budeme rovnat, aby tam nehrozilo. Aby na tom ledě byl komfort maximální. Nehrozilo nějaký individuální nebezpečí. Přístup, čas na každýho třeba, aby si mohl vyzkoušet to, co bude potřebovat, nebo tak. No tak já to tady nechci moc zdržovat, ale ještě mám vlastně jednu otázku na tebe, Ráchel, kterou jsem úplně nevím, kam bych ji jenom nacpal, teď se mi to děsně hodí, protože mě na ní zajímá odpověď. Jestli si to dobře pamatuju, jsi ve Finsku žila rok, že jo? Ano. Tak a ty jsi tam asi jako možná mohla hledat co vyzkoušet. Máš tam nějaký srovnání z pohledu pohybového sportovního využití nevidomých s Českem, myslím tak, jestli máš pocit, že v Finsku je víc možností a jestli jsi tam třeba objevila ještě něco, co my tady v Česku nemáme a bylo by to super, nebo jestli ti připadá, že tady v Česku máme to využití lepší, nebo ti to jako... Je srovnatelný. Jo. Finský stát toho víc financuje. Takže nějaký jako eventy, granty a tak podobně jsou jako líp financovaný, ale než člověk na ně dosáhne, tak musí bojovat a když se člověk rozkoukává a není jakoby známej třeba v té komunitě, tak Finům trvá díl takovýto seznámení. Jo. Aha, vy byste si chtěla vyzkoušet běžkování a kdo jste a proč my zrovna s váma bychom měli jako jet, aha, ještě navíc cizinka, aha, ona odjede. My nevíme, jestli tam na vás budeme mít čas. Takže tato socializace je vlastně horší. Na druhou stranu už, když teda ten člověk se tam nějak, jestli tam, pro Finy vyrostlý už prostě od narození, už rovnou jako tam, tak ty možnosti jsou větší, si myslím, lepší. Je tam příroda, je tam víc těch sportovišť různých a mají to opravdu ošéfený, aby bylo dost těch dobrovolníků a nejen dobrovolníků, i těch lidí, jako co jsou placený, protože jsou placený dobře. Jo. Což tady v Čechách trošku problém. Na druhou stranu Češi jsou takový jako zase víc free, takže se líp ty, že jo, ta tvoje černá stezka celá tady, jo, to vzniklo samozřejmě z tvý dobrý jakoby vůle, z tvý iniciativy, z tvýho takového toho free, jo super, free, no, jdem do všeho, jdem si všechno vyzkoušet, což ty Finové zase nemají. To by bylo složitý a mně se nechce a víte, a se zeptejte jinde aha, no a zase, když se zeptám jinde, tak a ta kapacita, jo, a člověk musí velmi pomalu, po malých krůčcích, jako tam prostě se nějakým způsobem do toho dostávat, takže to trvá díl, ten rozjezd. Jakýkoliv startup by tam člověk chtěl dělat s něčím, nebo když tam žije, třeba by tam chtěl začít žít, tak cokoliv, ta socializace, a to znamená i tohle, je tam jakoby pomalejší start a člověk musí být hodně trpělivý, ale zase pak to stojí za to. Těch možností je opravdu hodně tam. Jasný. A obecně myslíš, že je nějaký sport, který tady třeba ještě v České republice chybí a víš, že teď už ani nemyslím jenom ve Finsku, jestli v nějaký... No slepecký hokej. Mně opravdu žádný jiný sport nenapadá. To už je v pohodě, ten už tady bude. A slepecký hokej už tady bude. Teďka přichází, takže jako já zatím nemám žádný jiný nápady, co by se tady dalo. Super. Třeba nevím jenom. Třeba nám napíšete někdo z diváků, hej, ještě tenhle, ještě ten klidně. Myslím si, že to je dobrý point. Pokud někdo z posluchačů a diváků vás ještě něco napadá, co třeba ve světě je a tady pořád nic, tak bude to, myslím, dobrý tip do budoucna. Jo. No a tak já bych to takhle asi viděl. Takže když to zrekapitulujeme, dávejte do diářů určitě 16. až 18. říjen letošního roku na Pražském Chodově. Velký hokejový event, bude to stát za to. My rozhodně budeme se k tomu snažit postupně zveřejňovat víc a víc informací, až z toho budou i konkrétní přihlášky. Takže nás sledujte Ráchel, sledujte mě, sledujte Černou stezku a určitě nebudete mít šanci cokoliv přehlídnout. Yes. Jo. Tak krásný večer. Tak jo a vidíme se v říjnu. Díky moc. Mějte se. Ahoj.